Ahoj kamarádi, je 6 hodin ráno a já jako obvykle jdu dojít, ale kvůli tomu to netočím. Já vám u toho něco řeknu. Stůj hezky. Tak já jsem měl včera návštěvu a on mi říká: ty jo, z tebe je youtuber. A to jsem se nad tím zamyslel. Protože já si myslím, že já nejsem žádný youtuber. Já sice takhle občas něco natočím, ale nedělám to jako proto, abych se někde zviditelnil. V podstatě mě k tomu přivedla rodina. Hele, říkali mi: hele, ty by si mohl něco takhle, když nám posíláš, tak by si mohl něco natočit na to YouTube. A jsem říkal, no tak co by ne, ono taky většinu toho, co natočím, tak asi nikoho nezajímá, že jo, já si nedělám iluze, ale prostě je to takový zabití času, tak něco udělám a jsou to témata různá, nejsem zaměřený na jedno, prostě ať je to třeba vesnice, nebo tramping, nebo já nevím, airsoft, nebo hospodářství, viď, koza, prostě různě. Hele, čerstvý mlíko, není nic lepšího. Tu náhražku, co se prodává v krámě, tu už já vůbec nepiju. Jedině kozí. No ale abych pokračoval. Taky mi ten kamarád říkal: ty budeš v balíku, viď? Ale nejsem. A hlavně teda by mě nenapadlo to dělat proto, že bych z toho chtěl mít nějaký prachy. A já dokonce si myslím, že kdyby mi YouTube nabídl peníze nějaký, nevím, já tomu nerozumím, že jo, tak já bych asi řekl, že nechci, protože teď já nevím, má se to zdanit, nemá se to zdanit, nějaký takovýhle administrativní věci s tím spojený, no tak to vůbec. Ale já to budu točit, dokud mě to bude bavit. Až mě to přestane bavit, tak to prostě dělat nebudu. A nechci se stát na starý kolena terčem nějakých pomluv nebo něco takového, nějaký závisti. Od toho fakt teda jako nestojím. Jo. A že ty kolena už starý jsou. A teď koukám, kam zase jdou ty dvě kozy bláznivý. Uteč. No. Operte se. No, ale jinak teda musím říct, že já mám třeba i Facebook, že jo. A jinou takovou síť nemám, protože se mi to nelíbí. Ale využívám teda ten YouTube, že ten YouTube já považuji za super věc, jo. I u těch praktických věcí, co je zapotřebí, že já si tam najdu třeba, já dám příklad jenom, jo, tak já dojím kozy, že jo, to umím. No ale tam si můžu najít prostě video, jak dojít, jo, několik videí. Nebo já nevím, kovářů koní, nebo zastřihování paznechtů, nebo z jiného soudku práskání bičem třeba. Jak jsou ty dlouhý biči, že jo, honácký a takovýhle. Nebo jak vymačkat, což jsem taky používal, ty žlázky u psa, jo, který pak dělají neplechu, když se naplnějí.
a nejde to samovolně. Prostě na tom YouTube se dá najít spousta věcí a užitečných věcí. A to si myslím, že je daleko lepší, než nějaký ty přihlouplý v vozovkách, dejme tomu, sociální sítě, kde je to, že miminko se ráno pokakalo, v poledne se pokakalo, večer se pokakalo, nebo tamhle jsem na dovolený, tamhle jsem na dovolený. A tak já vím, že se to nedá YouTube a s těma sítěma se nedá srovnávat, že jo, YouTube je něco jiného. Ale ten YouTube mě vyloženě baví, jo, a proto tam dávám i ty videa. A jak říkám, dokud mi to půjde, tak to budu dělat, no. Jste jak blázní. Takže buďte tolerantní, jo. Já taky nemám bůh ví kolik odběrů a shlídnutí. Já nevím, jak to funguje, že jo, jak to ten YouTube kanál nabízí, ale jak říkám, ani mi nejde o to nějak docílit nějakých vysokých čísel, fakt ne. A já spíš oceňuju tu užitečnost toho YouTube. Samozřejmě všude jsou nějaký prostě někomu se líbí tohle, někomu se líbí tohle, to blbneš. A když já tady povídám třeba o kozách, anebo já nevím, o zmích, že jo, nebo o tom, co jsem točil, no tak někdo si to pustí a někdo si řekne, co to tam ten Magor povídá, že jo. No, člověk se nemůže zavděčit všem, ale chci právě, abyste věděli, že mě nejde o to být slavnej, vůbec ne, jo, nějaký prostě se objevovat v těchto sítích a na těchto kanálech. Nejde mi o prachy. Jde mi o to, že kdyby to náhodou, to, co natočím, někoho zaujalo, tak z toho já mám radost. A když tam mám ten palec nahoru, tak je to úplně nejlepší. Tak to je jenom takový krátký dnešní pozdrav. To byl takový můj momentální nápad, jo, protože mi říkal právě ten kamarád, co včera přijel, tak říkal, YouTube. A já jdu teď pokračovat v ranní práci, což znamená vykydat chlív, dát novou podestýlku trošku, protože v tom počasí se jí tolik nedává. Já budu čekat, jestli mi přivezou seno. Protože to, jak to vypadá, ta pastva letos, tak to je žalostný. To suchý a nic neroste. Takže já jdu makat. A vy odpočívejte. Mějte se krásně a v příštím videu zase ahoj.